spalující poušti. Svlíkni se. Snad mě nezabije ty jen... Tak jdi. Bez vody a bez jídla. Poledne, že tu je až 50 stupňů. Musí bojovat o holý život. Vylez, Bene. Nemáš kam utíct. Nelítostný lov s Michaelem Douglasem chcípni už! Právě začíná. V hledáčku střelce. V sobotu ve 20:15 na Joy Cinema.